Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u další recenze. Abych s těma videama zas tak nestagnoval a jelikož si myslím, že recenze na desítky jsou mnohem užitečnější, než jsem avizoval, že bude review na nějakého pětkového sovětského bísta, tak jsem se rozhodl, že udělám další reviewčko, vlastně to bylo jenom na základu, že jsem s ním povedla jedna hezká bitva, tak aby aspoň nějaký ty videa byly, tak se dneska podíváme na desítkový americký zásobníkový těžký tank T-57 Heavy. Je to vlastně zakončení poměrně asi rok staré, no to ne, půl roku, rok staré recenze nebo série videí na tuto linii. Vlastně počínaje M2 Lightem přes M3 Stuarta, protože tahle ta linie. Tento stroj jsem totiž, pokud se nepletu, ještě nerecenzoval. Už mám na kanále recenze na tanky týru 7, 8 a 9 z této linie. Potom na konci videa budou odkazy na tato videa. A nějak jsem při recenzování té linie, když byla nová, zapomněl, že T57, že jsem vlastně video na T57 nedělal. A teďka v poslední peči 4.1, pokud se nepletu, nebo 4.2, já už přesně nevím, jak jsou ty peče, dostala velmi zajímavý buff, tak se dneska na ně společně podíváme. Je to teda přímý konkurent E5, co se týče amerického stromu, ale podle mě nejpodobnější tomuto stroji je PADBčko, protože to je taky desítkový heavy autoloader, ale PADBčko a PADHeavy jsou nyní už úplně jiný. Jenom tak v kostce, T57 má krátký čas mezi ránama, má pancíř a nemá moc pohyblivosti. PADBčko má delší čas mezi ránama, ale má mnohem lepší dělo, co se týče přesnosti a penetrace, má 10 stupňů deprese, je pohyblivý. Pancíř vlastně nemá, to jsem říkal, kromě toho vrchního plátu, který je docela beasty. A tak, to by byly základní rozdíly a rovnou se koukneme na staty typ T57. Má v základu 2000 HPček, nezlepšoval jsem to tím vylepšením 5%, což by mi dal dalších 100 HPček, ale zlepšil jsem radši pancíř, protože ten pancíř je docela slušný, když se na to podíváme. 203 mm zepředu, s tím, že ten vrchní plát je pod docela slušným úhlem. Ten spodní plát jako je velký a taky to je hlavní weak spot tohoto stroje frontálně. Bok má tuším 50 mm a zadek má 38. Takže pokud máte něco, co má velkou penetraci na héčku, tak jde probíjet sem mezi ty kolečka. Nesmíte trefit ani kolečko, ani pát, ale prostě jenom tento prostor. A pak zezadu jako všechny americké desítky, slaboučky, 38 mm pancíře, probíjí vás tam většina strojů héčkama. T57 měla hodně papírovou věž, sice trošku méně papírovou než PADBčko, ale to se docela radikálně změnilo v posledním peči. Kdy ta věž má ze předu i z boku 145 mm, vzadu má 50, ale 50 má jakoby celý tenhle prostor. Nicméně probít to jde v podstatě jenom sem, protože tady už je pak takovej úhel, že to cinká. Nicméně ze předu těch 145 mm se nejeví jako moc, ale je to mnohem víc, než to bylo. Předtím to mělo nějakých 101, pokud se nepletu. Vidíte, že tohleto má těch 145 a je to pod hodně velkým úhlem. Takže vlastně tahleta vrchní část té věže je v podstatě autobound, to znamená, že vás tam neprobije nic. A i tyhle, říká se tomu anglicky cheeks, v češtině bych to nazval jak líčka, tenhle ten turret ring, tak má taky těch 145, tam je taky úhel, ale tohleto sem se dá ta 57 probít. Do vršku ne, ten vršek je prostě moc silný. Takže pokud budete střílet T57 zepředu, tak buď do spodního plátu, anebo do těchto míst, vlastně do těch líček toho turret ringu. Ten vršek nemusíte vůbec zkoušet, a pak se tam jako půlka, která je už docela malá, a je jakoby schovaná za touhletou částí té věže. Někdy, pokud bychom si tady dali rovnoběžku s například touto linií tanků, tak je to docela schovan, takže není moc vůbec lehký jí trefit tu kopulku. Ale pancířově na tom není stroj vůbec špatně. Koukneme na dělo. Dělo je 120, je to stejný dělo jako má E5.
nicméně s mnohem lepším chováním a se zásobníkem. 3 náboje v zásobníku, 2,5 sekundy mezi ranama, což je velmi příjemný, předtím měla T57 3,3 sekundy, takže to je opravdu výrazný buff a ten tank to dal do úplně jiný dimenze. Takže během 5 sekund jste schopni vystřílet 1200 damage, což je velmi pěkný. Protože první ráno máte nabitou 2,5 sekundy 400 damage, 2,5 sekundy dalších 400 damage, takže 800. Čas nabíjení zásobníku je něco málo přes 20,5 sekundy, což není vůbec špatný. Já si myslím, že je lepší nabíjet díl zásobník, ale umět ho rychle vysypat, protože v tom jsou ty zásobníky silný. Vysypat v krátké době co největší damage. Penetrace 258 mm na AP s Alfa 400, což je dostatečný, nicméně ty heaty potěší, 340 penetrace na heatu, s tím, že tam je ta Alfa už nižší. Tam je ta Alfa 340 a heatový zásobník nám teda udělí 1020 HP, což je o 180 HP míň, než je má ten AP klip. Hečka 60 mm penetrace, není to žádná sláva, proto tam těch heček nevozím moc, pouze jeden zásobník, ale kdybyste chtěli dát hečkový klip třeba do grilla nebo do zadku nějakého stroje, tak by to bylo příjemných 1545 HP, což pokud potkáte třeba devítkou wafly a vysypete jí hečkama a máte trošku štěstí na roli, tak si dáte na zásobník, což je velmi příjemný. Rozstyl nebo přesnost 0,305. Dělá při doměření velmi přesný a trefujete opravdu to, co potřebujete, a to doměření je 3,1 sekundy z největšího rozpilu. To znamená, že zaměřujete velmi rychle a stačíte zaměřit mezi těma ránama natolik, abyste byli schopni se trefit, což je velmi, velmi příjemný. Stroj má 900, nebo myslím si, že základní výkon je 800 koní, s tím, že já jsem to zlepšil tadyhle. V základu má 57 810 koní, já jsem to zlepšil vylepšeným palivem a nyní se mi tady ještě v úzovkách vyrábí tato věc, která mi přidá dalších 56 koní. Takže power to weight ratio, berme to s tou maximální možnou tím maximálně možným vylepšením toho motoru, tak to máme, že jo. Stroj váží 54,4 tuny a máme tady docela příjemných 17,5 koní na tunu. Ne, že by to bylo nějak hrozně moc, ale 17,5 koní na tunu na desítkou heavinu je docela příjemný. Bohužel to trochu zabíjí ten stroj maximální rychlost, která je 35 km za hodinu. Ale na druhou stranu od vysoké maximálky a hodně brutálního motoru tady máme padebéčko. A proto si myslím, že 57 konečně balancovaný tank. Protože po příchodu padebéčka vlastně nebyl důvod 57 hrát, protože bylo padebéčko ve všem lepší. 57 byla papírová a měla horší dělo než padebéčka, byla pomalejší. Padebéčko mělo depresi, lepší dělo, lepší pohyblivost. No a nyní to je krásně balancnutý. 57 je spíš o pancíři, a je to spíš takový ten útočný tank a padebéčko je něco taková spíš podpora, díky depresi můžete hrát přes ridgeliny a třeba i flanku, a protože máte prostě maximálku 50, asi 25 koní na tunu. Stroj má v základu, pokud se nepletu, 260 dohled, zlepšil jsem si to teda velkou kolou a optikou, takže se ve výsledku dostáváme na nějakých, kolik tady bylo, 292 metrů. Je to takový průměr, není to nic extra, třeba STBčko, desítkový pětný, Micron 310, ale to jsou taky metka, ale je to nadprůměr u desítkových heaven, co se týče dohledu, protože například ISTB má pouze 250. Tak, ještě tady zmíním určitě otáčení, který tady jenom teďka nemůžu najít. Jo, tady. Neotáčí se úplně svižně, co se týče korby, tam má jenom 36,5 stupně. Ale ta věž rotuje velmi slušnou rychlostí, 44 stupňů za sekundu. Ta věž se otáčí opravdu hodně rychle a není taková stranda si vás utočit. Například, uvedu příklad, ta věž se otáčí stejně rychle jako u beťáka, kde je pomalá, takže... No já si myslím, že na heavinu je ta věž velmi, velmi slušně pohyblivá. Jak se tento stroj hrát? To už jsem tak trošku nakousl.
Máte možnost to hrát trošku agresivněji, ideálně přes haldon, to znamená, že schováte předek, no, ona stačí ta vana, protože ten vrchní plat už cinká a budete trošku spolíhat na ten pancíř té věže, i když desítkový goldy vás sem rozpářou do těchto prostorů, jak jsme si už říkali na začátku. Ale pokud třeba potkáte hráče, který úplně netuší, nebo máte nějaký spojence, do kterých je stříleno a vy máte vždycky jenom možnost vyjet si a během 5-6 sekund vysypete zásobník, zajedete si a přebíjíte, tak je to úplně ideální strategie. Uvidíte v replay, budu mít jenom jeden replay, povedenější, a dáme si dvě live bitvy, ať to zase dostane do nějakých těch tří bitev. A v replay vám demonstruju, jak tento stroj zahrát, co se s ním dá udělat, a v live bitvách vám to i přímo budu komentovat, co a proč dělám. Co se týče spotřebáků, tak klasicky obě opravy a zvýšený výkon motoru, protože tam nejde adrenalin a pokud se chcete na začátku bitvy někam rychle dostat, tak toto pomůže, protože to dává plus 20% k výkonu motoru, což je prostě o pětinu navíc, což je fajn. Zásoby, tady jsem dal vylepšený palivo, abych zlepšil motor, ochranou sadu, protože když vás střílí sem, takhle do toho takzvaného turret ringu, tak vám poškozují turetu. Do kupulky to dostává střelec a do spodního plátu to dostává, teda do kupulky velitel a do spodního plátu to dostává řidič. Takže to se vlastně celkově sníží, to riziko zranění modulu či posádky. A pak plechovka kole, která mi zvýší celý stroj o 10%. Co se týče vybavení, nemám tady zatím všechno, ačkoliv mám 57 už opravdu dlouho, mám ji vlastně týden od toho releaseu, co byla, což je tak ten rok zpátky. Vylepšená ventilace, to mi zlepší stroj o 5%. Chráněný moduly, to mi opět trošičku sníží riziko poškození modulů, optiku na zvýšení dohledu. Vylepšený pohon dělá, abych snížil ještě čas na měření, s tím, že pak ještě mu bude pomáhat vertikální stabilizátor, který mi zaručí, že mezi těma dvěma a půl sekundama zásobníku budu mít doměřeno úplně na maximum, což bude velmi příjemný. Zlepšil jsem se tady pancíř, protože ten pancíř už je slušný a stojí za zlepšení. Zkoumám si tady akcelerátor motoru, který mi zlepší motor, a pak jsem najednou prvotřídní doplňky, abych prodloužil trvání engine boostu a nástroje, abych rychleji opravoval pásy, kdyby mě náhodou nepřítel detreknul. Ještě jsem nezmínil deprese a elevaci děla. Elevace děla už nějakých 12 stupňů, což je dostatečný, a deprese je 7 stupňů, což není vůbec špatný. Je to dostatečný, nicméně na to padebečko s jeho 10 stupňama to nemá. 57 je jeden ze strojů, který může mít vlastní legendární kamufláž, který mění jméno tohoto stroje v bitvě na Tireless, což znamená bezúnavný. A je to kamuvážně krásný, je tady US Army, emblem americké armády, tady taky US Army a celkově ty textury jsou moc hezký. Ten template nebo ta šablona té kamufláže je taky moc pěkná. Nicméně já, jak si nemám 3000 goldů, abych si dával legendární kamufláže na desítky, tak jsem tady dostal těch klasických národnostních, jako u všech strojů. Tak jo, tak ještě vám ukážu statistiky na tomto stroji. 207 bitev, 63 win rate a 2936 damage. Hrál jsem tu 57 hodně před tím buffem, to znamená, že teďka já si troufám říct, že do 250 bitev tam ty 3000 dám. Tak jo, tak se koukneme na ten jeden replay a potom si dáme dvě live komentované bitvy. Jdeme na to. Tak, první bitva, nacházíme se na mapě Vinice, anglicky The One Yards. A s ním teda v té 57. Jakož vidím, že máme hodně heaven, tak je pro mě zbytečné, abych jezdil nějakým způsobem na mid, pojedu hezky tady do města a budu doufat, že mě ti naši nějakým způsobem podpoří. Oni mají dvě E5, dva devítkový baťáky, to znamená, že minimálně ti baťáci budou na druhé straně, takže si musím dát pozor, aby mě nemohl nic střílet do boku. Musíte si vždycky jako zhodnotit, co a odkud vás může ohrozit a podle toho si určit svoji nějakou pozici. Zatím tady jedu, jsem první, hraju to hodně, hodně agresivně, kdybych tady něco potkal, tak jsem docela v háji. Nicméně nic se nepotkám. Tady jsem se trošku bál, že mě tady něco trefí, proto jsem si tady, jsem koukal dělem, aby mě případně netrefili bok věže, ale spíš abych mohl případně hnedka střílet, abych nestrácel čas otáčením věže.
Objevil se tady mouse, kterým jsem dal hnedka jednu ránu. Nabíjím si hity, protože jinak to nebude moc probíjet. Nicméně on to přeuhloval a ty moje hity jsou docela silný. A další hit padl do věže, takže krásný zásobník. On mi bohužel dal taky jednu ránu, ještě s pro něj příjemným high rollem o 50, takže mi dal 508 místo 460 průměrně. No já se tady přebíjím, ale jelikož vím, že on zase byl hodně velký support, tak to nebude nějaký velký problém. Ten můj tým ho přejede tak jako tak a budu schopný si nastřílit ještě nějaký damage. Teďka jsem se tady bál, uvidíte, co udělám. Jede tady ta E75 a já se schovávám jakoby za ní. Teďka jede a já se schovávám za ní tak, aby mi on dělal míčil, protože vidíte, že jeho střílí z midu a já jsem ho použil jako kryt, aby nemohli střílet do mě. Dal jsem mauzovi ránu do věže, teďka tady do spodku, tady ta rána bohužel cinkla. Nicméně třetí ránu se mi povedla proměnit. Mouse mi dal opět docela high roll a tady už vím, že ten mouse umře, takže se už ani nebudu zajímat. Doufal jsem, že mi ještě nedá ránu, ale ta 54 ho zabila. Tady jsem se všiml té E7, bohužel pozdě, naštěstí mě cinknul, protože ta penetrace už ten pancíř je opravdu slušný a I7 nepatří mezi tanky, který mají nějakou největší penetraci na světě. No a vidím, že ti devítkoví baťáci a TP-54 E1, nebo co to je? Nebo to byla E5? Tak každopádně nám už pušujou naše tanky zezadu a já momentálně nemám možnost se vrátit. Takže zkusím využít tu pozici, že pojedu tentokrát na mid. Já pokusím se střílet je. Devítkový baťák se tady schoval tak, že jsem si myslel, že na něj můžu, což je škoda. Ztratil jsem jednu ránu ze zásobníku, což není určitě dobrý. Nicméně tady ten bat udělal chybu. No, chybu. Já jsem si ho treknul a on buď neměl opravy, nebo nečekal, že na něj budu moct další ranou, tak jsem se ho hnedka doklepl. Přebím si zásobník a nám to město docela padlo, už je to 2-3 nebo 4-5, není to úplně příjemné. Tady jsem doufal, že to 54 tam najede, nechá si dát ránu té sedmičky a já si do ní budu moci vysypat zásobník. Jedna rána do boku, tuto ránu jsem se snažil směřovat na kolečko, abych si ji treknul, kam vím, že to dává s damagem, a třetí ránu jsem si ji doklepl. Přebím si, no a teďka nám to město už definitivně padlo, jsme tady už jenom já, ta 54, za mnou ještě nějaký tank, oni mají ještě plnou E5, plnou wafly, jedno beťáka. Není to vůbec dobrý. Mají dokonce dvě ty E5, jednu plnou, druhá. Nevíme zatím, jak jsme na tom HPčkově. Nicméně teď mám přebito, tak teď jsem jenom čekal, až mi někdo najede do rány. Tady byla ta E5, která byla na dvě rány, jaksi mě nečekala. Bohužel ta druhá E5 mi docela nepříjemnou lupla. Třetí rána tady padla do baťáka. Já si zajíždím tak, aby na mě nikdo nemohl a přibím se. Já jsem tak nějak doufal, že ta E75 toho Becheta zabije. Protože kdyby toho Becheta zabila, tak by to bylo hnedka jednodušší. Já jsem mu teďka nemohl pomoct a už jsem měl skoro přebitý zásobník, tak vidíte, že tady si nabiju hečka a budu střílet tu wafly. Jedna rána, druhá rána a třetí rána. První a třetí byla hečko za velmi pěkný damage. Nyní už jsem sám a zkusil jsem tady využít ten crit té IS7, abych tady udělal nějaký haldown. Bohužel tady bylo málo místa, abych se tady vymotal. Vím, že mi ještě teďka na zadek najede ten beťák a to není vůbec dobrý. Já jsem stihl přebít těsně, nicméně jsem ho nestihl ani zabít. Takže mám 3 killy, ale udělal jsem v té bitvě, co se dalo. Budu mít velmi pěkný damage, budu mít skoro 6000 damage, High Caliber druhá třída. A nebudem se bavit, že ten tým byl fakt špatný, když náš Jagdpanzer dá nulu. Takže to byl tento replay a koukneme se ještě, zahrajeme si dvě live komentované bitvy. Doufám, že to nějak moc nepofejlím, že budu mít aspoň podobné bitvy jako tady. Tak se na to rovnou po hlavě vrhnu. Tak doufám, že se nám i nějaký tý živě okomentovaný bitvě povede aspoň podobný výsledek, jako se mi povedl v tom replay. Nemám zaplatit prémiový účet, protože teď už nejsem nemocný, takže nebudu hrát za stolik a nemám goldy, abych si kupoval z nějaký dlouhodobější prémka, ale mám naštěstí docela dost těch certifikátů, takže když si budu chtít nějak zahrát, tak tam mám ještě asi měsíc jenom v těch certifikátech. Zimní malinovka, matchmaking, ve kterém teda nepřátelé vedou na metka, takže já pojedu někam nahoru, protože tento stroj se už může chlubit docela slušným pancířem. Ty naše heaviny vypadají, že jedou nahoru, ty naše metka dolů, tak ne, naše metka si to rozmysleli. Naše PTAčka bohužel stokojí se obávám, což nebude nějak úplně
asi moc helpful hráč. Tady je těch 7 stupňů deprese vidět, ukážu vám ještě elevaci, teda těch 12 stupňů, pokud se nepletu. Tak počkám se tady za kamenem a budu doufat, že se pojedou nějaký ty nepřátelské heviny. Mám trošku strach, že jelikož ty metka nás už teď flankujou, tak, že ty heviny jeli s nima, ale protože nás ty metka flankujou, tak já to asi otočím. Já to určitě otočím a pojedu pomoct tomu praseti, který tam zůstal samo. No tamhle, ne, počkej, tamhle FVBčko. Tak to si teda vysypu zásobník do něj. Tak, dvě rány do FVBčka, zkusím ještě ránu do Conquerora. Výborně, tak velmi pěkný zásobník, bohužel ta poslední rána byla strašně low roll, nějakých 340. Takže teď si přebiju a budu to tady, pokusím se to tady držet. Jsem tam zkusím kouknout a zkusit nastřílet tamhle ty heviny, protože tam docela zajímavě píkujou. Tam hvězda, která na mě nekouká, což je pro mě úplně ideální. Jedna rána. Teďka toho Conquerora. Hrál jsem full HP, což je super. Druhý zásobník, to znamená teď už nějaký 2400 damage v průměru. Takže fajn. Přebím si. Ty naše tanky tam docela brutálně pušujou. Teď ta SM5 krásně zapálila to Včko, který zhořelo, to se moc hodilo. To se moc hodilo. Nezmínil jsem nic k munici na tomto stroji, tento stroj vozí tam 18 APček, to znamená 6 klipů APček, 5 klipů heatů, to znamená 15 heatů a jeden hatchkový klip, třeba do nějakých grillů nebo tak něčeho. Zabil jsem Conquerora, teď už tady můžu být docela dost agresivní. Zkusím tam zabít toho Centuriona, jestli na něj neuvidím. Jakože uvidím, malinko mě potopilo doměřování tohoto děla. A ty metka si to rozmysleli, takže teďka můžu třeba využít Hčka na tohle typa 61. Takže dvě rány za nějakých 11 damage, je příjemný. Přibím se zásobník, objekt nás flankuje, takže já se k němu otočím, protože s jeho penetrací nebude mít úplně tak snadnou práci mě probít, o tomhle mluvím. Mezitím si přebiju a začnu do něj sypat zásobník. Najdu si tak, abych ho krásně viděl, detreknu si ho. Druhá rána, třetí rána, přebiju si. Epadem ke zramu je 140. Takže já si myslím, že pěkná hra docela. Taky jak přemýšlet při té bitvě, otočit se v důležité situaci. 5000 damage, druhá tři high caliber, nestěžuju si vůbec. Hnedka vám začneme druhou bitvu. Takovýhle hry, kdybych měl pořád, tak bych si liboval. Ropná pole, oni mají hodně estovek. Tak já pojedu nahoru. Takže napíšu OLAP. Protože nemůžu jet dolů s 57, když mají 3 F-stovky, 5 a další 57, to bych tam dostal hrozně na frak. Takže můj plán je takový, že budu doufat, že ty heaviny pojedou dolů. Já si najdu sem jakoby na mid a pokusím se tam dát nějaký stupní rány do nich. Tohle je moc daleko, kdyby tam byl nějaký spotter, tak bych tady mohl počkat a rovnou si nastřílet, nicméně si to budu muset spotit sám, protože na randomu, navíc když nemám žádný metko, tak to nebude úplně asi fungovat. Takže se tady budu pohybovat teďka na tom středu. Je tady estovka, která kouká přímo na mě, to je nepříjemný. Naštěstí na mě neskoupila dělo, je tady druhá estovka. A estovka je tank, do kterých prostě budu muset střílet ty hity. Tak jedna rána a něco mě trefilo, něco mě nepříjemně trefilo. To nebylo určitě dobrý vůbec. To bylo hodně špatný. To bylo hodně moc špatný. Potřebuji tady pomoc. Já tady umřu asi tak jako... Tak. Tohle to nebyla ta bitva s 57. Já jsem doufal, že ty heviny zůstanou dole a že já tady si budu moc královat. Většinou mi to vychází. Nicméně není každý den posvícení. Tak jste viděl jednu velmi dobrou bitvu, jednu velmi špatnou bitvu s T5-cům Heavinou. Tak aspoň ten replay a ta první komentovaná bitva vám k něčemu byly.
Tak jo, já doufám, že se vám tato recenze líbila, pokud ano, můžete ji ohodnotit lajkem, taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikly další videa z mé tvorby. Nyní už tady byste měli vidět ty recenze na T71, T69 a Aliena, tak určitě, pokud jste neviděli, tak je můžete zkouknout. Jsou tam docela užitečné rady a docela slušný gameplay, co si pamatuju ještě tak z té minulosti. Tak jo, já jsem Xero, moc krát děkuji za sledování a budu se vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.